letní příprava dorosteneckého týmu je v plném proudu a určitě nám k ní poví něco i útočník Kevin Coufal, který byl v týmu dorostu již loni. Kevine, jsou to pro tebe těžké letní dny a týdny takhle na suché přípravě? No tak, když jsem druhoročák v dorostu, tak už jsem to poznal ten minulý rok a už jsem jako na to zvyklý a jako dá se to. Jaký je průběh přípravy, jak dlouho jí máte, bude nějaké volno vůbec mezi první a druhou částí? No tak teďka jedeme 8 týdnů, pak bude 19 dní pauza, pak bude soustředění na Čeřinku 4 dny, pak už se bude zužovat kádr do začátku ligy. Říkal jsi soustředění na Čeřinku, takže určitě tam máte i nějaké nové hráče, přijde to vhod, nějaký team building, poznávání a podobně? No, tak myslím si, že už se s klukama známe, už tady nějaký pátek jsme a jako jo, bude sranda. Když se podíváme za letní přípravou, někdo ji nemá rád, ale je to důležitá součást předsezónního období. Co ty máš rád a co naopak úplně nemusíš, co se ti nelíbí? No tak, já rád formou hry všechno, ale někdy to tak prostě nemůže být vždycky. No a jako něco mě třeba nebaví, ale musí se to. Je to důležitý za letní přípravu. Trenér Marek Mlenovský zmiňoval letní kino a schody, tak co ty na tomto oblíbeném místě různých letních radovánek a tyhle ty výběhy nebo výšlapy? No tak, je to těžký, ale myslím si, že to je jako z toho celého týdne nejtěžší ten čtvrtek a myslím si, že to hodně dá, jako a no, nemám to rád, no. Máš to rád, ale musí to být, protože i ten klíč soutěže je letos poměrně náročný, jelikož bude sestupovat klidně i 6 týmů, tak je to pro tebe strašák, nebo bavíte se o tom v kabině trošku? No tak určitě to tam padlo v kabině a chceme hrát vršek, jako minulý rok. A myslím si, že tady na to jako kluci jsou, takže myslím si, že vršek budeme hrát. Určitě víš, že důležité je dobře začít, protože loni po první prohře se pak měli parádní šňůru, kterou bohužel ukončil zásah vyšší moci, tak nezamrzelo to trošku v tom dobře rozehraném vlaku takhle skončit? No, tak určitě to zamrzelo, ale bylo to to, no. Nedalo se nic prostě, podmínky byly a... Takže to znamená i letos takhle dobře nastartovat, a protože pak se těžko asi budou honit body někde na konci. No tak, tak. Minulý rok to bylo tak, že jsme prohráli, jak hnedka jsme dostali to od kouče Kaši a pak to šlo. Co Kevin Coufal a nová sezona, těšíš se na ní, protože teď už budeš v dorostu si stoloni zkusil, nyní už budeš druhoročák, takže ten zkušenější. Jo, tak určitě, tak když jsem tam byl první rok, tak jsem určitě něco pochytil od starších hráčů, co tam bylo 2-4 a zkusím se to dělat jako oni, protože to klapalo, tak zkusím to táhnout jako oni. Vždycky, kdyby to šlo nakouknout do vyšší kategorie, chtěl bys okusit juniory letos, nebo nad tím neuvažuješ takhle a chceš udělat úspěch s dorostem? No tak určitě bych chtěl udělat úspěch s dorostem, ale taky bych se chtěl podívat do vyšší kategorie. Tak ať ti to vyjde, ať to vyjde ta sezona, nebo na začátku stejně jako loni, kdy jste dávali příděly na počkání a hodně štěstí v sezóně. Děkuju.